Čau, tady je Vory, vítám vás u svého prvního Minecraft tutoriálu. Bude to tutoriál, jak postavit středověkou věž. Tahle věž je inspirovaná hodně z velké části hráčem Bednes 64. Přidal jsem malý detaily, jinak základ je jeho. V pravém dolním rohu máte odkaz na jeho channel, má tam i ostatní středověké stavby. Proč jsem udělal Minecraft tutoriál na stejnou věc, jako už je? No, protože on to dělá v angličtině, hodně lidí mi psalo, že neví, kolik bloků tam má dát, jak to udělat. Plus, já jsem ještě měl nějaký nápady, jak tu stavbu trochu poupravit, takže pokud si chcete taky takovouhle stavbu postavit, tak tady to je ten správný tutoriál, na který byste se měli kouknout. A to je všechno, jdeme na to. Takže můžeme začít. Začneme tak, že si položíme 3 cobblestone bloky. Takhle, vynecháme 3 bloky mezi a položíme zase 3 cobblestone bloky. To uděláme, dá se říct, v každém rohu. A vznikne nám tohleto. Teďka vám ukážu jednu stranu a vy to stejný uděláte na 3 ostatních. Vezmu si schody a položím jedny opačně, jedny normálně a opačně. Začnu u tady toho bloku, dám schody takhle normálně, na tady té straně taky, a položím 3 opačně za sebou do středu. Nahoře položím zase takhle jedny stranou, doprostřed dám cobblestone blok, anebo schody opačně, to je na vás, a jedny schody nahoru. Tak to můžete udělat teďka na všech stranách. Takže pokud jsme se dostali do tady té pozice, kde máme na všech stranách základy hotový, vezmeme si dřevěný bloky a tady a tady je potáhneme 12 bloků nahoru. To samé na ostatních stranách. A uprostřed bude klasický stone blok. A ten bude stejně vysoký jako ty dřeviny. Takže na všech stranách 12 bloků nahoru. Pokud chcete mít věž menší nebo naopak vyšší, tak můžete si upravit tu výšku těch bloků podle sebe. Nehraje to roli na nic, co potom by vám mohlo vadit, že to máte třeba nižší, že už to nedostavíte. To vůbec. Takže to uděláte na všech stranách. Tak, pokud už jsme v této části, máme na každé straně zeď, tak si sjedeme dolů a tady do těch cípků, jak se nám vytvořily, položíme 2 stone bloky na sebe. Teďka jsem si zapomněl dát do inventáře, dá se říct, cobblestoneový plůtek a ten dáte sem, nahoru a 2 tak, aby navazovali na ty dřevěné pilíře. To uděláte taky na každé straně. Tak, teď už jenom stačí v rozích zvednout cobblestone, teda normální kamenné bloky, na úroveň všech ostatních.
ještě jeden. A poslední strana, nebo poslední roh, abych byl přesnější. Máme tady. Tak, základní část stavby jsme udělali. A teďka přijde ta vrchní část, vlastně ta vyhlídka na té věži a střecha, která je sice nejtěžší, ale když ji zvládnete, tak jste na dobré cestě už to dokončit. Tak, jeden blok dáte tak, aby ta dužina, jestli můžu říct dužina, byla směrem ven a na to položíte jeden blok normálně. Vedle toho položíte tři bloky na sebe s tím, že ten spodní ubouráte. Takhle. A to bude taky na všech stranách. Pokud tu stavbu chcete stavět v survival módu, tak jde to samozřejmě, všechno jde v survival. Akorát to bude trvat o chvilinku díl. Tak. A teď mezi dáme dva bloky plus čtyři nahoru. Dva bloky mezi a plus čtyři nahoru. To ve všech rozích. Čtyři. Tak pokud tohle máme, tak v těch pilířích, které jsme teďka styčili, udělám takovýhle podpěry. A. Sakra. Tak celek by měl vypadat takhle. A teď půjdu na tu nejtěžší část, což je střecha, kterou ale když dokážete udělat, tak je to všechno. Položíte 3, 4, 5 bloků takhle přes ty nosné bloky a to stihnu, než zapadne slunce a potom to musím střihnout rychle. Tak, slunce nám zapadá, já se budu muset střihnout video, takže takhle to bude nějak vypadat. Takže pokud jsme si položili těch pět bloků na ty nosníky dřevěný, vezmeme si dřevěný schody a položíme, ne, normálně takhle tři do středu. To se stejný na všech stranách. Tak. Teď si vezmeme takhle. Do středu dáme blok a nahoru zase schody. Bude to vypadat přesně tak, jak to teďka vypadá. A všechny ty úkony budeme opakovat na všech stranách. Tak, pokud jsme vše dodělali, ze zadu budeme pokládat dřevěné bloky takhle na ty schody. Tak. Tady ty děr si nevšímejte, ty se ještě budou upravovat. A takhle šikmo na ně navážeme další dřevěný blok. Ze zhora nám to vytvoří takovou hvězdici, dá se říct. A všechny ty bloky zvýšíme ještě o jeden. Tak. Na ty postranní bloky budeme pokládat schody směrem dovnitř. A zezadu na ně další bloky, které jako již předtím zvýšíme o další blok. Na to položíme
zase schody. A postavíme blok nahoru a další blok, anebo půl blok, podle toho, jak se nám to líbí. Já preferuji půl blok. Tak, do těch mezer vložíme půl bloky. A sem položíme takhle tři půl bloky, aby to dokončilo design té střechy. Tak, tím je střecha hotová. A teďka už jenom detaily. Tak, sem položíme schody. A to opakujeme na všech stranách. Ty schody si můžete položit, jak chcete. To záleží na vás. Žádnou důležitou roli to tam nehraje. Tak. Do inventáře si dám button. Místo třeba tohle. A ten button položíme na tady ty bloky, jak jsme je dávali směrem ven do středu. Tak, vezmeme si kamenný schody. Teďka si nepamatuju, jak jsem to přesně dělal. Jo, nejdřív si vezmeme ale dřevěný plutek, ten dáme takhle. A ty kamenný schody dáme tak, aby nám tady vytvořil jakou mezeru. Takže si musíme položit pomocný blok sem. Tady jsem si něco uboural. To opakujeme ve všech rozích. Tak. Aha. Teď jsem se neuboural. Tohle ale něco jiného. Tak, teďka stačí vletět dovnitř a vyplnit ty mezery cobblestone. Ještě dám tlačítko, tak. A vypadá to nakonec takhle. Teď ještě jedna věc, kterou musíme udělat, je, že si položíme blok takhle a jeden blok takhle, aby byly šikmo na sebe tři. Vezmeme si schody. A položíme dvoje takhle. A nahoru half slaby. Vybouráme takhle
mezeru ve tvaru kříže a vyplníme sklem. To můžeme přidat i na druhé straně. Já jsem to udělal přesně špatně. Jeden, dva. Jeden, dva. A jeden, dva. A vyplníme sklem. Myslím, že to je všechno. Teďka už vám jenom ukážu, kdybyste chtěli udělat dveře. Tady vybouráte dva bloky. A položíte dva takhle. Tam už si dáte dveře, nebo to necháte takhle volný, jak chcete. A tady na těch stranách, kde máte, jako nemáte nic, jenom vlastně bloky na sobě, tak často dělám, že opačně položím cobblestone schody a do toho vložím torče, protože ta, potom ta budova vypadá líp, že je osvětlená. Takhle. To můžete udělat i na druhé straně. Tak, to je všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete vidět další tutoriály, dejte odběr. A díky za sledování. Příště čau.